Do Litoměřic připlavala Skořápka, tedy divadelní představení s Petrou Nesvačilovou a Alenou Mihulovou v hlavních rolích. Komedii o nečekaném přátelství Zlatokopky a utápnuté knihovnice do královského města přivezlo pražské divadlo Ungeld. Hra současného polského autora měla v režii Pavla Ondrucha premiéru sice už loni v dubnu, ale glanc dosud nestratila. Potvrdilo to mimo jiné také zcela zaplněné litoměřické divadlo. Zaujaly vypointované vtipné dialogy i excelentní herecké výkony. Autorem hry Skořápka je Marcin Strzigalski. Zatímco u nás se jedná o jméno zcela neznámé, v Polsku se pod ním skrývá zavedený autor, který už má na svém kontě divadelních her hned několik. Skořápka ovšem patří k těm vůbec nejuváděnějším. Marcin Strzigalski údajně prohlásil, že tímto literárním počinem chtěl z knihovny sundat punc jinak nudného místa a dokázat, že i díky knihovně se váš život může od základu změnit.